Vážení a milí posluchači, je zde pátek a s ním i pravidelné vysílání Studia Berlín Svobodného rádia. Dnes se zaměříme na útoky LGBT aktivistů a neziskových organizací na ty nejbezbranější, na děti. No a to v souvislosti s aktuálním děním týkajícím se Polska a Maďarska, které se staly terčem vydírání a zastrašování ze strany Evropské komise. Já osobně jsem si toto téma také nemohl odpustit, takže jsem rád, že jsme se k tomuto dostali. No a v dnešním vysílání po Skypeu vítám předsedkyni spolku Tradiční rodina Ivanu Schneiderovou, která vám, našim posluchačům, potom dále přiblíží souvislosti, jenž mainstreamová a veřejnoprávní média záměrně zatajují nebo je překrucují. Pro vaše dotazy je opět připraven studiový telefon s číslem 605 760 791, na který můžete po celou dobu pořadu zasílat své SMS dotazy, připomínky a názory, no a po přestávce od 20. hodiny a 15. minuty se budeme na tomto čísle samozřejmě těšit i na vaše telefonické dotazy. A nyní již k dnešnímu tématu. Evropská komise v čele s předsedkyní Ursulou von der Leyen zahájila řízení s Maďarskem a Polskem. A to prosím pěkně kvůli obavám z porušování práv sexuálních menšin LGBT v obou jmenovaných zemích. V Maďarsku se jedná o nový zákon, který údajně zakazuje ve školách informovat o menšinové sexuální orientaci. V Polsku jsou podle Evropské komise problémem zóny bez LGBT ideologie, které vyhlásily desítky polských měst. V případě Polska se jedná samozřejmě o naprostou lež a manipulaci, která byla už několikrát vyvrácena. Protože cedule s nápisem LGBT Free Zones vyrobil a před města postavil polský aktivista Bartosz Staczewski, který se k tomu i veřejně přiznal, a to například v rozhovoru pro kanadské veřejnoprávní médium CBC News. To potvrdila 13. září v pořadu Vertikála na Českém rozhlasu plus předsedkyně Aliance pro rodinu Jana Jochová. No a jak je to s Maďarskem? V Maďarsku byl schválen zákon, který má chránit děti před pedofilií. To ale mainstreamová ani veřejnoprávní média téměř vůbec neuvádějí. A za to, že se Maďarsko rozhodlo chránit děti před pedofilií, pornografií, předčasnou sexualizací a genderovou ideologií, přišla zákonitě odveta. 8. června předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen kritizovala Maďarsko. Ale než se dostanu k tomu, tak já bych samozřejmě ve vysílání rád přivítal Ivanku Schneiderovou. Ivanko, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý večer. Takže já tě vítám a děkuju, že jsi udělala dneska na nás čas. Já se teďkon vrátím k tomu 8. červnu, k Ursule von der Leyen a její kritice Maďarska a pustím vám originální záznam jejího projevu. Je to pár vteřin a potom vám samozřejmě i hned na to ten projev přeložený od interpretu ji. Takže tady je Ursula von der Leyen. Dieses Gesetz sagt unter anderem, dass jetzt Filme, Informationen und Veröffentlichungen mit Darstellungen von Lesben und Schwulen
Kindern und Jugendlichen unter 18 Jahren in Ungarn nicht mehr gezeigt werden dürfen. Und es wird behauptet, dass diese Informationen negative Auswirkungen auf die körperliche und moralische Entwicklung Minderjähriger hätten. Dieses Gesetz stellt Homosexualität und Geschlechtsumwandlung auf eine Stufe mit Pornografie. Dieses Gesetz nutzt den Schutz der Kinder, dem wir uns alle verschrieben haben, als Vorwand, um Menschen wegen ihrer sexuellen Orientierung schwer zu diskriminieren. Dieses Gesetz ist schändlich. Tak to byla Ursula von der Leyen a já tedy nyní s tím překladem. Cituji. Tento zákon mimo jiné říká, že nyní filmy, zveřejňované informace s vystoupeními homosexuálů a leseb dětem pod 18 let věku nyní nesmějí být ukazovány. A zde se tvrdí, že tyto informace mají negativní dopady na tělesný i morální vývoj nezletilých dětí. Tento zákon staví homosexualitu a změnu pohlaví na jednu rovinu s pornografií. Tento zákon používá ochranu dětí, kterou jsme všichni předepsali, jako záminku lidí kvůli jejich sexuální orientaci těžce diskriminovat. Tento zákon je ostudný. Konec toho projevu, který jste slyšeli v originále. No a o čem vlastně skutečně tento zákon je? Tak nyní velmi pozorně poslouchejte. Přijatý zákon obecně chrání děti před bezdůvodným sexuálním obsahem, stejně tak označuje jakýkoliv pokus o senzibilizaci dětí v mateřských a školních zařízeních, a to týkajících se představy o pohlaví jako nepřijatelný. Z výše uvedeného důvodu nesmí být sexuální výchova ve školách zaměřena na podporu genderu nebo podporu změny pohlaví a homosexuality. Kromě učitelů působících na dané škole se sexuální výchovy zaměřené na nezletilé mohou věnovat pouze ty instituce a osoby, kteří jsou registrováni v oficiální pravidelně aktualizované databázi. Je nezákonné zpřístupňovat pornografický obsah mladým lidem do 18 let, poskytovat jim bezdůvodný, sexuálně explicitní materiál nebo jakýkoliv materiál, který slouží k podpoře odchylky od vlastní identity odpovídající jejich pohlaví při narození, jeho změně nebo homosexualitě. Stejná pravidla platí i pro reklamu. Nejde o přijatý návrh zákona, který spojuje téma sexualizace dětí a pohlaví. Toto spojení již vytvořilo hnutí LGBTQ, které využívá a zneužívá nezletilé děti k vlastní propagaci. Přidružené organizace nevládních organizací a takzvané občanské společnosti se zasazují o takzvané kurzy tréninku citlivosti ve školách a školkách, které propagují různé sexuální orientace a genderové identity u velmi malých dětí. Tak, to je zhruba tedy k tomu jmenovanému zákonu. Z něho jasně vyplývá, že maďarský zákon zabraňuje politickým neziskovým organizacím ovlivňovat děti v rámci sexuality a genderu ve školních a předškolních zařízeních. Stejně tak u nich odmítá propagaci pornografie.
je naprosto jasné, že tohle se politickým genderovým a LGBT neziskovým organizacím ovládaných a financovaných ze zahraničí nelíbí, a proto se za ně postavili jejich největší spojenci, samozřejmě, jak již bylo zmíněno, Evropská komise a Rada Evropy. Ursula von der Leyen ve své kritice uvedla úplné nesmysly a absolutní dezinterpretaci zmíněného zákona. Tento zákon totiž nehovoří o zákazu osvěty, jak se to snaží vnutit mainstream a veřejnoprávní média, pardon, ale o zákazu podpory identitních a sexuálních odchylek. A v tom je již velmi, ale velmi podstatný rozdíl. Ke krokům Evropské komise se vyjádřil nyní i sám maďarský předseda vlády Viktor Orbán. Ten jasně ve veřejnoprávní rozhlasové stanici Kossuth sdělil, že, cituji, nemůžeme pustit sexuální propagandisty do našich škol. Orbán nadále kroky Evropské komise pojmenoval jako ostudné. Nelíbí se mu vměšování Evropské komise do vnitřních záležitostí států, kam zákony o rodině a vzdělání spadají. Já jenom připomenu dvě věci, o kterých jsme kdysi taktéž hovořili. Jedna ta první věc je, když Ursula von der Leyen se tak strašně rozčiluje nad tím, že ten maďarský zákon údajně postavil tedy homosexuály a LGBT do stejné roviny jako řekněme pedofily, tak chci jen připomenout, že česká politická nezisková organizace genderově feministická česká ženská lobby již před několika lety oficiálně pedofily do LGBT komunity zařadila a zařadila je pod symbol plus. To je prostě nevyvratitelný fakt. To za prvé. A za druhé, Ursula von der Leyen, ona taky není v tomto směru nikterak svatá, protože Ursula von der Leyen v Německu vlastně v rámci její politické kariéry byla ministryní na ministerstvu pro rodinné záležitosti a v roce 2007 proběhl, řekněme, německém skandál, kdy její ministerstvo po 6 letech na obrovský nátlak veřejnosti a různých prorodinných spolků, právníků a podobně, tak její ministerstvo stáhlo ze školek knihu, která se jmenovala Körper, Liebe, Doktor Spiele, která byla kritizovaná zejména kvůli tomu, že mohla sloužit jako návod pro pedofily. Tato kniha byla v mateřských školkách a v předškolních zařízeních zhruba v oběhu 6 let. A to právě za ministrování Ursuly von der Leyen. No a Ursule von der Leyen samozřejmě nyní téma, řekněme, genderu a těchto nesmyslů vůbec cizí, protože poté, když nastoupila jako ministryně obrany, tak její největší starostí, a to už jsme také zmiňovali několikrát, byly těhotenské šaty pro ženské příslušnice armády. Takže to jen takhle dodatečně k Ursule von der Leyen, k německé předsedkyni Evropské komise. A abych tady dneska nepovídal jenom já, tak ještě jednou vítám Ivanku Schneiderovou a předávám jí slovo,
protože Ivana má samozřejmě více detailů. Ivanko? Dobrý večer ještě jednou všem u rádia. Orbán se drží jen úmluvy práv a dítěte a dalších zákonů, které ohrožují mravní výchovu dítěte. Na tuto úmluvu mnozí politici asi zapomněli, protože ve Všeobecné deklaraci lidských práv Spojené národy prohlásili, že dětství má nárok na zvláštní péči a pomoc. Jsou přesvědčeni, že rodina jako základní jednotka společnosti a přirozené prostředí pro růst a blaho všech svých členů a zejména dětí musí mít nárok na potřebnou ochranu a takovou pomoc, aby mohla beze zbytku plnit svou úlohu ve společnosti, uznávajíce, že v zájmu plného a harmonického rozvoje osobnosti musí děti vyrůstat v rodinném prostředí, v atmosféře štěstí, lásky a porozumění, mají se na zřeteli, že dítě musí být plně připraveno žít ve společnosti vlastním životem a vychováváno v duchu ideálu prohlášených v Chartě Spojených národů, a to zejména v duchu míru, důstojnosti a dalších prostě věcí, které tam zmiňují. Ve článku 32 se mimo jiné píše, že dítě má právo na ochranu, co by škodilo zdraví dítěte nebo jeho tělesnému, duševnímu, duchovnímu, mravnímu nebo sociálnímu rozvoji. A v Evropě OSN prostřednictvím WHO a neziskovek propagují do škol standardy sexuální výchovy. Autorům nedochází, že je to porušení trestních zákoníků daných států. Nedochází jim to, protože vznikem neziskovky s tak bohulibým úmyslem, to mám v uvozovkách, která bude zase jen čerpat dotace na svou činnost a porušují tím zákony. Například u nás je to trestní zákoník 40/2009 sbírky zákonů, paragraf 201 ohrožování výchovy dítěte. Odstavec 1. Kdo byť z nedbalosti ohrozí rozumový, citový nebo mravní vývoj dítěte. Dále je to paragraf 217 a 217a. Což tyto skutky naplní zcela standardy z dílny WHO, regionální kanceláře pro Evropu, které se plíživě dostávají do učebnic a všech materiálů pro děti. Jejich cílem je, aby sexuální výchova byla multidisciplinární předmět, to je, že se má vyučovat v občanské výchově, ve výuce sociálních schopností a dovedností, výchově ke zdraví, filozofie, náboženství, jazykové nebo sportovní výchovy. Je to vlastně rámec pro tvůrce osnov, vzdělávací a zdravotnické instituce a pro odborníky, které vydala Společnost pro plánování rodiny a sexuální výchovy v České republice. O Společnosti pro plánování rodiny víme již své, je to spíše o snížení populace a vedení k neplodnosti. Jak jinak pod rouškou dobra, jak se zmiňují tyto standardy, stoupající míře HIV, neplánovaných otěhotnění mladistvých, sexuálního násilí, tak proto mají důvod, aby vznikl tento dokument, který mají potřebu určit standardy této sexuální výchovy. S těmito standardy jsem se prvně seznámila při přednášce italského advokáta Gianfranca Amata, je to advokát, zakladatel společnosti Juristi per la Vita, což jsou právníci pro život, kde vykládá o této, povídá o této genderové praxi v Itálii, protože některé státy jsou dále, než je to v České republice. V tomto případě je to Itálie. Jaké jsou zkušenosti a jaké jsou dopady, on tomto mluví zmiňovaný právník. Cituji z jeho přednášky. Strategie národa v boji proti diskriminaci z důvodu sexuální orientace a pohlavní identity 2013 až 2015 je přímo orwellovský dokument, který se zabývá nejcitlivějšími společenskými tématy, které nazývá sférami. Jedná se o sféru výchovy a vzdělávání,
sféru práce, sféru bezpečnosti a sféra komunikace a tisku. Nás tedy zajímá sféra výchovy a vzdělávání. Tento vládní dokument říká, že ode dneška do konce roku 2015 se ve všech školách jakéhokoliv stupně povinně musí zavést školení o právech LGBT pro odborný a neodborný personál, zbavit se veškerých didaktických a administrativních formulářů, které diskriminují homosexuální rodinu, aneb rodič číslo 1 a rodič číslo 2 místo matka a otec, povinně na všech školách. Akreditovat hnutí LGBT jakožto vzdělávací společnost pod hlavičkou ministerstva školství, takže hnutí arcigej bude vzdělávat společnost. Dále, jelikož to v italštině znělo moc tvrdě, ministerstvo školství zůstalo u anglického výrazu, což je dnes moderní, a v dokumentu napsalo, že je potřeba ve všech školách zavést empowerment jedinců LGBT, což znamená dát moc. Uvidíme, o jakou moc půjde. Dokument vlády dále uvádí, že tohle všechno je nutné uplatnit také na řídících pozicích a i tady ministerstvo použilo anglický výraz diversity management. O co vlastně jde? Nejspíš o kvóty rezervované pro lidi LGBT na řídících pozicích a tak podobně. Dále dokument říká, že je nutné povzbudit žáky ke coming outu neboli přiznání ke své homosexualitě. Dále dokument požaduje Promiň, zavedení... Ivanko, já ti ano? do toho skočím. A to je právě přesně to, co Orbán, právě čemu se on snaží zabránit. Jo? Ono přesně je to tady krásně tak. popsaný. To totiž nic nemá společného s porušováním práv těchto sexuálních menšin. Ne, samozřejmě, že ne, protože ono nejenom tento dokument, který ty zmiňuješ, ale i další, nabádají k tomu povzbuzování, k té propagaci, k tomu, my můžeme klidně říct, i k tomu nadřazování. A to je to, co prostě v uvozovkách ještě normálně uvažující země nepřipustí. Rozhodně to nepřipustí Polsko a rozhodně to nepřipustí Maďarsko. A já jenom ještě připomenu, že s tímhle mají obrovské zkušenosti už i ve Velké Británii, protože tam samozřejmě vzniklo spousta klinik, který v podstatě chemicky kastrovali děti, protože ty děti se rozhodli, že si prostě změní, že jo, že si změní pohlaví, identitu. Ano. A kolik z nich potom na to doplatilo, některý, nebo hodně z nich i spáchalo sebevraždy a podobně. Takže tohle to bylo velice kritizovaný. Pokud si matně vzpomínám, tak jedna klinika tam dokonce musela být uzavřena, protože ty to tam prováděli opravdu jak na běžícím páse. Takže ano, tohleto, o čem my se tady bavíme, je velice nebezpečná věc, velice nebezpečná pro děti a je potřeba lidem, řekněme, ukázat tu pravou tvář těchto jejich plánů. Protože ne nadarmo ty neziskové organizace kolem tohohle z toho zákona tak kopou, jak se říká lidově, a v podstatě brojí proti tomu s těma svýma spojencema v Evropské komisi a na půdě Rady Evropy, protože samozřejmě oni, pokud takovéto zákony budou, řekněme, schvalovány i v dalších zemích, tak oni se prostě mezi ty děti do těch škol a školek už nedostanou. Jo, takže, no, takže tak. Samozřejmě k tomu my se dostaneme ale dál. A promiň, že jsem tě teda přerušila, můžeš pokračovat samozřejmě dál. Tento dokument těch sexuálních standardů v Evropě dále říká žákům, musíte se pořádně zkoumat, abyste si ověřili, zda jste opravdu muž nebo žena.
nezávisle na vašem biologickém pohlaví. Dále dokument říká, že je nutné zařadit homosexualistickou literaturu a bibliografii gay. Jestli si myslíte, že tahle poslední perlička, třešnička na dortu, je fantasmagorie, tak bohužel není. To se stalo dokonce v dubnu roku 2014 na reálném gymnáziu Giulio Cesare. To je vše jen ne výmysl. Dnes máte to štěstí, že můžete slyšet, co se stalo od přímého účastníka pana advokáta. Seběhly se věci. Ve dvou třídách tohoto gymnázia, ve dvou kvintách, kde jsou děti ve věku mezi 14 a 15 lety, se dva učitelé rozhodli jako reakci na ten vládní dokument zařadit román, který není žádná hitparáda. Jmenuje se Jsi, jaký jsi a napsalo ho v roce 2013 Melania Mazuko. Co udělají? Promítnou žákům video, kde spisovatelka představuje svou knížku, která má silný homosexuální náboj. Dají jim tu knihu přečíst, pak o tom debatují ve třídě a dají jim za úkol napsat krátkou úvahu s tímto zadáním. Co je na tom? To, že tento román rozebírá dvě citlivá témata, jako jsou intimní vztah dvou osob stejného pohlaví a umělá oplodnění pro homosexuální páry tímto způsobem. V prvním případě slovy, která můžeme najít v pornočasopisech. Co se stane? Mnoho chlapců a dívek to rozhodí. Dostala mě jedna 14-letá dívka, když řekla, že se cítila vnitřně znásilněná. Dívka odmítla knížku dál číst, přestala ji číst. Když děti doma ukázali rodičům, co byli ve škole nuceni přečíst, a já vás ujišťuji, že člověku je z toho na zvracení, tak rodiče udělali to, co bychom udělali my všichni. Knížku si přečetli od začátku do konce, aby věděli, o co jde. A rozzuřili se. Ani ne tak vůli těm nechutnostem, ale protože knížka se nezakládá na realitě. Dělá, jako by se normální svět skládal z těch nejméně pravděpodobných rodin, různě poskládaných. Homosexuálních, dětem ze zkumavky se dvěma matkami nebo otci, tak jako kdyby dítě z normální rodiny bylo posledním zábleskem světa, který pomalu mizí, protože tohle je ten pokrok a toto je budoucnost. Tady se rodiče naštvali a rozhodli se školu zažalovat. Aby do toho nezatahovali vlastní děti, obrátili se na tuto právnickou organizaci Právníci pro život. Sepsali trestní oznámení a tento právník, jakožto ředitel, se pod to podepsal. Poslali to na prokuraturu v Římě. Po pár dnech, přesně 30. dubna 2014, se informace objevila na všech titulních stranách italských novin a dokonce v hlavních zprávách ve 20 hodin. A samozřejmě veřejnost se názorově rozdělila na dva tábory. Pak ho zaplavili vlnou urážek. Hloupý fanatik, bigotní cenzor, zpátečník. Snášel to s trpělivostí, dokud si neřekl, že pohár přetekl. Když jel jednou autem, naladil si v rádiu stanici, která se věnuje literatuře, kultuře a podobně. Jelikož tématem dne byla ta kauza a všichni ho tam v tu hodinu masakrovali, moderátor, hosté, prostě všichni, tak potom si řekl dost a že musí reagovat. Napadlo ho, že zavolá kamarádovi, senátorovi. Povídal mu, že byl by rád, kdyby mu prokázal laskavost. Podej v senátu interpelaci o kauze gymnázia. Ale pozor, musíš doslova citovat výrazy, co jsou v té knize, schválně, jestli tohle je literatura. On na to odpověděl, zešílel jsi. Když něco takového udělám, tak mě vyhodí ze senátu. To nejde. Odpověděl jsem mu, no právě musíme na tenhle paradox upozornit. Po dlouhé diskuzi jsem ho nakonec přesvědčil. Za 3 dny, když jsem se chystal jet na konferenci, zazvonil telefon a byl to on. Víš, co se stalo? Přinesl jsem tu interpelaci na sekretariát senátu a když ji zaměstnanci četli, řekli mi, pane senátore, vy si děláte legraci, ne?
Víte, že tyhle výrazy porušují předpis Senátu číslo 146, který zakazuje používání nevhodných a obscénních výrazů? Vynechte prosím ty výrazy a podejte interpelaci znovu. On se zachoval správně a řekl, kde pak, dejte mi to písemně. Věřte nebo ne, ale ta jeho interpelace, kdy předseda Senátu mu napsal dopis. Vážený pane senátore, jak vás předem upozornili zaměstnanci sekretariátu, vaše interpelace bohužel nemůže být přijata, protože porušuje předpis Senátu číslo 146. Prosím vás, abyste nevhodný výrazy vynechal, abyste interpelaci podal znovu. To, co komora parlamentu vyhodnotila jako nevhodné a obscénní, je najednou výchovné pro třídu, kde jsou děti ve věku 14 a 15 let. No, a to jsme právě u toho, o čem my se tady bavíme. A to u, řekněme, ty propagace v rámci předčasné sexualizace dětí a mládeže. Protože jim je skutečně předkládáno těmi, řekněme, LGBT neziskovkami nebo zástupci těch různých LGBT a genderových neziskovek v podstatě něco, co normálního dospělého člověka, říkám normálního dospělého člověka, musí zákonitě pohoršit, ale prostě v rámci té progrese a v rámci toho, jak se tomu říká, no progrese, tak musíme být pokrokoví a musíme se s tím smířit. Na tohle jsou velmi negativní ohlasy. V Německu už bylo taky pár skandálů. My v podstatě, když si vzpomeneme teďkon na ten, ono už je to teda trošku díl, ale taky jsme to rozebírali, ten skandál s těma dětskýma hrama, jak tam lezly ty děti po těch dospělejch a podobně. Original play, tak to samozřejmě do toho všecko spadá taky. To nemusí být jenom slovník, to můžou být i takovýhle různý hry a podobně. Takže to jenom pro upřesnění. No a samozřejmě toto se velice kříží s dalšími zákony, a to zejména s rodičovskými právy, když to řeknu přesně. S tím se taky setkáváme docela často, jak v rámci Istanbulské úmluvy například, protože ta pošlapává rodičovský práva naprosto neuvěřitelným způsobem, tak i u dalších zákonů, a ty k tomu máš taky tady takovou poznámku, tak ti zase dám slovo. Poznámku. Tak jako já tady trošičku pokračuju v tom všeobecnýma lidskýma právama, ale kterou myslíš tu poznámku? Tak. No tak máš tady článek 26, 3. odstavec všeobecných Přesně lidských tak. práv. Tam se píše ve článku 26, 3. odstavců všeobecných lidských práv, že rodiče mají přednostní právo volit druh vzdělání pro své děti. V roce 1948, když sepisovali Všeobecnou deklaraci lidských práv, rozhodli se zařadit princip, který se do té doby považoval za samozřejmý a nepočítalo se s jeho zařazením do žádného právního dokumentu, ani do národního a mezinárodního. Proč ho tam zařadili až po roce 1948? Protože po zkušenosti s válkou svět pochopil, jak byla zhoubná, devastující a destruktivní indoktrinace mládeže skrz státní veřejný systém vzdělávání Třetí říše. Já jenom doplním, že se jmenoval Volksaufklärung. Ano, já bych si na tom teda asi zasukovala jazyk. Pochopili, že když je vzdělávání veřejnosti v rukou moci, může to mít fatální důsledky. Mimochodem, víte, jaký byl přesný název německého ministerstva školství? Ministerstvo veřejného vzdělávání a propagandy. To nebyla náhoda, že ty dvě koncepce vzdělávání a propaganda byla spojeny právě v této instituci.
od 13.3.1933 až do konce byl ministrem veřejného vzdělávání Josef Goebbels. A my po 70 letech znovu vymáháme jeho princip, jako kdyby 70 let demokracie vyletělo komínem. Víte, proč tu ten princip znovu vymáháme? Pozor, protože tohle je typický zlozvyk moci. Moc je vždy v pokušení odlákat rodiče, aby mohli manipulovat jejich děti. Já si myslím, že to je prostě na dnešní dobu úplně napasovaný neskutečným způsobem. No naprosto. To platilo pro nacistickou diktaturu, komunistickou diktaturu, maoistickou diktaturu a platí to pro diktaturu, ve které možná dneska žijeme. Každý to prostě cítíme jinak. V diktatuře jednotného myšlení dnes, když zažíváme novou formu diktatury, protože my ji zde žijeme, je to moc opět v pokušení. Proto se rodiče musí mít na pozoru, když se jedná o toto téma. Advokát tenkrát žádal rodiče, aby si přečetli dokument Strategie národa, který si mohli stáhnout ze stránek UNARA. A my si vlastně můžeme stáhnout tyto standardy pro sexuální výchovu v Evropě. Jsou běžně dostupné na internetu. A bohužel se to dostává čím dál tím více do našich školek a celé základního vzdělání. A to bylo tenkrát v Itálii v roce 2015. Před tímto Orbán uchránil Maďarsko. Já, Ivanko, jenom, jestli můžu takovou osobní zkušenost, jak teďkon se bavíme o tom ovlivňování těch dětí, ale i dospívajících, no. Jo, to nejsou jenom děti, předškolního, školního věku, ale i dospívající přes ty školy, ale i přes média a podobně, tak já jsem teďkon zažil úplně otřesnou věc. To se teda netýká úplně našeho tématu, ale týká se to toho ovlivňování té mládeže, jo. Jak se teďkon rozjela ta šílená zelená propaganda v rámci toho Green Dealu a těchto z těch nesmyslů, tak si představ, že já jsem v pondělí v noci jel autem tady v Berlíně a chtěl jsem zaparkovat a přede mě skočil nějaký mladý kluk, on byl teda trošku podnapilej, s kolem mi přímo pod auto, jo. A začal tam něco vyhřvávat o ekologii a já nevím o čem. Tak jsem zastavil a myslel jsem, že odejde. Jenomže za mnou přijel člověk, takový, nevím, středního věku Němec, ale s opravdu hodně, ale hodně drahým a hodně velkým SUVčkem, jo. A tenhle ten magor, který mi skočil pod to auto, tak normálně vzal to kolo, mrsknul ho po tom SUVčku a něco tam mudroval o tom, že všichni budeme jezdit na kole, jo. Protože všichni musíme zachránit planetu. A že my, co jezdíme autem, tak jsme pomalu vrazi. A já jsem nebyl v šoku z toho, že mu byl v podnapilém stavu a dělal blbosti. Ale já jsem byl v šoku z toho, co z něho padalo za nesmysly. Jo. Prostě tady je úplně vidět, jak ta společnost, nebo jaký vliv tyhle ty nesmysly, tahle ta propaganda šílená, na ty mladý lidi, na děti a vůbec na tyhle ty věkové skupiny, o kterých se tady bavíme, má. Jo? No. A stupňuje se to, opravdu stupňuje se to a myslím, že do budoucna se máme ještě teda jako na co připravit. No? Je to velká výzva hlavně pro rodiče, protože tady nikdo jiný už jim nepomůže. Rozhodně jim nepomůže stát, rozhodně jim nepomůžou školy, rozhodně jim nepomůže nikdo. Prostě to musí oni sami. No, tak, je to tak. Tak a teď si něco můžeme teda říct o těch sexuálních standardech, protože to je něco katastrofálního.
No, co mám zkušenost, kdokoliv si to přečetl, tak byl šokovaný. Tak, jo. Protože tento dokument rozděluje do dětí věkových skupin od narození do 4 let, 4 až 6, 6 až 9, 9, 12, 12, 15. A se skupinou od narození do 6 let, vlastně tou nejchoulostivější, kde se dokument uplatňuje nejvíce, se počítá s tím, ať by děti v tomto věku byly kromě jiného vedeny k předčasné dětské masturbaci, aby byly schopné dopodrobna popsat pohlavní orgány. Poslední novinkou je brožurka pro prvňáky, to bylo v Itálii, prosím, kde je obrázek ženy s roztaženýma nohama a detailně popsaným pohlavním aparátem. Třetí bod, zkoumání nahoty a takzvaná hra na doktora. To je přesně, promiň, to je přesně ta knížka, která byla v roce 2000. To jsou ty interaktivní hry. Dobře, ale ta knížka v tom Německu pod vedením Ministerstva pro rodinné záležitosti Ursulou von der Leyen, jo, tak ta knížka ta byla o hrách na doktora. Jo, a v podstatě byla potom klasifikovaná jako návod pro pedofily. Proto ji stáhli. V bodě 4, horší než ty předcházející, se jedná o genderovou identitu, kdy se mají rozhodnout, zda je kluk či holka. Právníci pro život nabízí bezplatné služby všem rodičům, které se lapí do této pekelné sítě. Od ledna 2014 do dneška toho viděli už mraky. O tělesnosti, říkáme tomu, tak jsme se poprvé dozvěděli z Říma. Stalo se to v první třídě, když otec poslouchal své 6leté dítě, které se vrátilo domů ze školy a mluvilo dost specificky o pohlaví a ptalo se, tati, můžu prozkoumat tvůj genitál, abych viděl žalud? Tomuto rodiči instinktivně došlo, že tu zahrál roli jiný dospělý člověk. Běžel do školy, zavolal si všechny učitelky a řekl, pozor, tady se potuluje nějaký nebezpečný člověk, můj syn říká to a to, učitelky na to. Tu jsme byli my, aplikujeme standardy a vrazí mu do ruky standard pro sexuální výchovu v Evropě. Na oprávněnou reakci zbláznili jste se, mu všechny učitelky vynadali, že je bigotní zpátečník. Otec své dítě pochopitelně odhlásil, aby od ní bylo co nejdále. Tito právníci vyhodnocují, jestli to lze dát k soudu. Promiňte, ale když tak nazvete dospělého člověka, který učí 6leté dítě, aby se osahávalo, víte, co mu odpověděli v Trentu? Vychovatel. Našel jsem publikum, které tyto věci hájilo. Když vyprávím o vychovateli z Trenta, nikdo mi nevěří. Jako možná někdo z vás dnes večer. Takže co jsme udělali? Vytáhli jsme ze záznamu tu pasáž, zjistili jsme, že setkávání někdo nahrával. A položil jsem posluchačům retorickou otázku a byl i udiven jejich reakcí. Někdo mi napsal, vážený pane advokáte, poslechl jsem si vaši přednášku, když jste mluvil o tom vychovateli z Trenta. Upřímně jsem si myslel, že to je výmysl, že jste přeháněl. Když jsem ale viděl na vlastní oči a slyšel na vlastní uši na YouTube, byl jsem v šoku. Je to neuvěřitelné, ale je to tak. Jsou lidi, kteří takové věci brání a aplikují je. Jak někdo správně říkal, v tomto případě se bavíme o přírodě jako perverzní, ale přírodě. O genitáliích, masturbaci u 4letých dětí, no dobře, ale je to pořád příroda. To, z čeho začíná mrazit, je genderová identita, aneb vyberte si, co chcete být. Tady se fantazii mezi nekladou. Jsou školy, kde nechávají kluky oblékat se jako holky a obráceně, kde klukům dávají na hraní panenky a holčičkám vláčky, a to je podle norského výchovného protokolu. Poslední novinka se objevila ale i v Palermu. Paní ředitelka mi potvrdila, že se při rekonstrukci mateřských školek musí řídit nařízením, která zakazuje rozdělení WC na klučičí a holčičí. Jsou to společné záchody.
Dále na staré škole v Matej a římské mateřské škole jsou děti líčeny špinkami, rtěnkou, a to externími učiteli z asociace. Co to je? Skůze. Samozřejmě tohle to je to, o co těm neziskovkám jde především. Ono nejenom na YouTube, ale i v normálním mainstreamu si člověk může najít spoustu článků, zejména teda ze Spojených států amerických, kde opravdu skutečně malí děti jsou v podstatě převlíkány nebo vystavovány veřejně jako takzvaný drag queen. V podstatě buď tím, čím chceš být, nebo co si zrovna usmyslíš, když to řeknu jednoduše. A z tohohle z toho mají lidi minimálně teda v takových zemích, jako je Maďarsko, Polsko a podobně, opravdu velký obavy. Protože to je to, co se propaguje právě na těch západních školách, a to je to, co oni chtějí protlačit i do těch škol, řekněme, v té střední a východní Evropy. Jo, já jsem a mám stále učebnici němčiny, je to takový pracovní sešit, taky jsem ho před, já nevím, 2-3 rokama prezentoval, a tam je to úplně všechno to, o čem my se tady bavíme, krásně popsaný, jo. A to už opravdu nemá s nějakou osvětou cokoliv společného. To je prostě, to už je prostě za hranicí a dá se to posuzovat i jako pornografie. Prostě tak to je, tečka. A to se vracíme zpátky k tomu Orbánovu zákonu. Ten těmto praktikám chce prostě zabránit, protože dětem patří dětství, a ne nějaký sexuální standardy a, když to řeknu úplně na plnou pusu, ne nějaký úchylárny tady z dílny LGBT neziskovek a podobně. No, taky si myslím, že Orbán udělal velice, velice dobrý zákon. Určitě. Protože prostě na tuto situaci s těmi sexuální standardama tam tlačí. Je to tlak z OSN, který alarmuje většinu zodpovědných lidí, neboť otevírá dětem od 4 let sexuální dimenzi s poukazem na libido. Jak píše paní Marie Neudorfová-Lachmanová ve svém článku Inkluze a sexualizace dětí, to jsou dva hřebíčky do rakve českého národa. Dále tato historička píše, tato stránka se dětem otevírá nepatřičně předčasně. Vše se děje na úkor zdravého mravního a emocionálního vývoje a zodpovědnosti vůči sobě i druhým. Tyto záměry obrací na ruby tradiční hodnoty naší kultury, související s cudností, mravností, zdravným intelektuálním duševním rozvojem a kladením duševního rozvoje nad pudy. Snaha odsunout vědomí sexuality do pozdějších let byla nesmírně důležitým aspektem v pozadí rozvoje úrovně naší civilizace. A má stále svou platnost, i kdyby často šlo jen o ideál. Je třeba zdůraznit, že i pocit viny byl civilizačně důležitý, jakkoliv byl mnohy zneužívaný. Odložení pudových záležitostí umožňovalo rozvoj sebekontroly, hlubší socializaci, zdravější fyzický a emocionální vývoj, schopnost přátelství, kamarádství a umožňovalo silnější pocit sounáležitosti a důvěry mezi lidmi. Kultivace zodpovědnosti vůči sobě i druhým je poměrně náročnou záležitostí. Narušováním tohoto principu je již dlouholetý problém. Odvíjí se od módy, reklám, literatury a falešného důkazu na sex jako na hlavní zdroj štěstí, třeba že ten naopak může být vážným zdrojem destruktivních sil. Nyní se tedy obrací pozornost již na rané dětství. Začíná se prvním nenápadným krokem. Když to projde, půjde se dál.
v duchu liberárního individualismu podceňujícího důležitost úrovně společenského nivou, daného vzájemnou úctou, zodpovědností a důvěrou prací pro obecné dobro. Do tohoto kontextu určitě nepatří sexuální záležitosti a vztahy redukované na pudovou oblast. Ve vztahu k dětem nelze tento přístup nazvat jinak než jako mravní ohrožení dětí, jak jsem poukazovala hned na začátku. Obecně je útokem na základy společnosti jako entity kulturně a mravně soudržné. Z pozadí relevantních tlaků není jen hloupost a oportunismus lidí, kteří se propůjčili neosvícenými a dokonce lživými argumenty k prosazování pudové dimenze do života dětí a dospělých, jako legitimní věci, ale i ekonomický a politický zájem. Tak to my vidíme, že jo? Protože to je hlavně politický. A to je hlavně politický a ekonomický zájem, protože těm neziskovkám o nic jiného nejde. A v té politické rovině tam oni potřebují ty děti prostě, řekněme, udělat z nich duševní mrzáky, aby s nima mohli manipulovat. Je jich taky obrovské množství, protože dneska máme velké procento vysokých škol humanitního oboru a potom kam s nima. My vidíme, že ale se i tomu rodiče brání. Například v Brně vznikla skupina rodiče proti indoktrinaci školáků. Já o ní vím už pár let, že fungují. Samozřejmě, že škola by měla být apolitická, o tom vůbec jako to je bez diskuze. Bohužel dneska tam právě nastupují ty neziskovky se svými programy, no a to pod tím pláštíkem humanistických principů a cílů, ale je vždycky na řediteli, jestli je tam pustí nebo ne. No a tyhle ty aktivistické skupiny jsou mediálně samozřejmě velice činný, protože mainstream i veřejnoprávní média jim dávají neuvěřitelný prostor, čímž jsou taky tak nebezpeční, takže všichni slušní lidé od nich prostě utíkají pryč. A já si vzpomínám například předsedkyně Aliance pro rodinu Jana Jochová, tak ta už se taky potom odmítla zúčastnit, tuším, pořadu u Jílkový na České televizi, kde prostě řekla, že to nemá absolutně žádný smysl za prvý. No a za druhý, že tím, že jsou nebezpeční a útoční samozřejmě a používají ty podpásovky a vždycky ti moderátoři nebo moderátorky stojí při nich, tak těm slušným opravdu nezbývá nic jiného, než aby v uvozovkách utekli. No a pokud se bavíme o neziskovkách a jejich práci, tak Ministerstvo práce a sociálních věcí je samozřejmě hojně dotováno právě z norských fondů. Většina z posluchačů i nás ví, jaká situace v Norsku je, že tam, pokud člověk s dítětem nezletělým překročí hranice, tak to dítě patří norskému státu, ty rodiče na něj nemají žádné právo. No a u nás to potvrdila již za svého působení dokonce i ministryně Michaela Marksová-Tominová. Otázku, kterou si klade hodně lidí, je ta, proč Norsko dává na tyhle ty programy různý a na tyhle ty neziskovky a podobně tolik peněz. Tak jsou mimo jiné na reformu psychiatrie a reformu sociálních služeb. Sociální služby jsou ospod. Na Slovensku jezdí z Norska předávat své zkušenosti z Barnevernetu a od nás jezdí do Norska potom čerpat zkušenosti. Zase otázka je, jestli ovšem tyto zkušenosti jsou vůbec k předávání, když Evropský soud už dal několik pokut norské sociálce Barnevernet za chybná rozhodnutí.
Já tuším, že těch pozitivních rozhodnutí bylo tuším kolem 37 nebo 38 soudů. Tam Barnevernet prohrál. No ale přehmaty sociálek, ty jsou nejenom v Norsku, ale na celém světě. Protože samozřejmě většina z nás viděla šokující případy odebírání dětí rodinám, těmi většinou jsou to soukromé sociální služby, tedy těmi soukromými sociálními službami a soudy, a to zejména teda v západní Evropě. Ale tady lze, nebo tady je nutné ještě dodat, že se to týká hlavně i třeba Velké Británie. Společně s nimi i následné velmi podivné nucené adopce samozřejmě. No a sociálka a soudy, jak jsem zmiňoval, ve Velké Británii, v Německu, Norsku, Švédsku, Itálii mají skutečně velice široký pravomoce a velmi zvláštní přístup k pojetí ochrany práv dětí. Odebírají děti z původních rodin a předávají je do péče náhradních rodin, přestože se neprokáže pochybení ze strany původní rodiny. Tam je potřeba ještě k tomu dodat, že tam je samozřejmě hlavní motivací jsou peníze, protože ty soukromí sociálky samozřejmě dostávají dotace za to, pokud umístí dítě do náhradní rodiny, takže tam ta motivace je zejména finanční. Ono se to dá v podstatě označit i za kupčení nebo za biznis s dětmi. No ono, co vím, co jsem četla, že tam dokonce v Anglii neziskovky sociálek soutěží, která má lepší procenta. Tak samozřejmě, tohle to mě vůbec nepřekvapuje, to už je ten odporný biznis s lidma. Ono je teďkon jedno, jestli se bavíme o biznise s takzvanýma uprchlíkama, migrantama, anebo o biznise s dětma. Prostě peníze v tom hrajou zásadní roli a výdělek je tam ten rozhodující a hlavní faktor. To je jako bezesporu. Takže jo, takže jako nějaká humanita nebo pomoc, to je jenom záslepka. No a samozřejmě, že to je nekonečný kolečko. Sociálka, soud, náhradní péče a podobně. A ano, jsou tady děti, které pomoc potřebují, které jsou například týraný nebo je jim nějakým způsobem ubližováno, ale je mnoho dalších případů, které jsou úplně zbytečné. Takže k tomu můžeš ještě možná něco říct ty, Ivanko, protože se nám pomalu čas nachyluje ke konci. Já tady nemůžeme samozřejmě všecko házet do jednoho pytla, protože opravdu jsou tady sociální pracovníci, kteří pracují v pravém duchu sociální péče, vykonávají svou práci poctivě, obětavě a ty opravdu těch si já osobně velice vážím, protože to je náročná, velice náročná činnost. Tady mě prostě mrzí, že s tím se svezou, z jejich prací se svezou tady ty neziskovky, kterým jde pouze o zisk a o ten biznis. Je to prostě velice smutný, protože nejvíce poškozené jsou děti, který si nesou důsledky špatných rozhodnutí do svého dalšího života a tím je narušena vlastně celá společnost. Tak samozřejmě. Takže to je na dalších 40, 50, 70 let jsou prostě tady zadělané problémy. Ano. Takže nám se ale naplnila první vysílací část. My si teďkon uděláme 15-minutovou přestávku a po ní nám posluchači můžou volat, posílat samozřejmě SMSky, můžete volat nejenom s dotazy, ale pokud máte k tomu i cokoliv říct, připomínky nebo nějaký názor, klidně zavolejte, telefonní číslo je 605 760 791. My se na vás s Ivanou budeme, na vás a na vaše dotazy budeme samozřejmě těšit.
A nyní si dáme tedy slibovanou přestávku a za 15 minut se těšíme opět na slyšenou. Takže vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět zdravím ze studia Berlín Svobodného rádia a zdravím i Ivanku Schneiderovou, předsedkyni spolku Tradiční rodina. Ivanko, ahoj. Ahoj, jsem tady. Tak, to jsem rád a posluchači určitě taktéž. No a nyní nastal čas pro vás, posluchače. Můžete nám samozřejmě psát a posílat SMSky na telefon číslo 605 760 791 a tento telefon je i už zapojený pro vaše telefonické dotazy nebo připomínky, komentáře, takže klidně nebo určitě nám volejte, my budeme jen a pouze rádi. Tak a když už jsme se bavili o, nebo když už se bavíme o tom zmiňovaném maďarském zákoně, tak já jsem si vzpomněl na jednu ještě velice důležitou souvislost, která se týká přímo nás. Ale já to vezmu z trošku nebo z úplně jiného konce a zeptám se tě, Ivano, ty jsi určitě zaregistrovala výrok prezidenta republiky Miloše Zemana, když řekl v jednom televizním rozhovoru, že dokáže pochopit homosexuály, lesbičky, ale že mu ty transgender přijdou přímo odporní. A samozřejmě se kolem toho opět strhla velká mela. Tak neziskovky zase začaly samozřejmě neziskovkáři kvičet, jak to. Ale proč o tom mluvím? Já jsem si totiž to vzpomněl na tu novelu občanského zákoníku, známou Manželství pro všechny. A nyní pozor, to je velice zásadní a důležité. Tahle ta novela, tohleto Manželství pro všechny, totiž i zruší povinnost sterilizace lidí, kteří vlastně prodělají ten operativní zákrok té přeměny pohlaví. A u nás v České republice je toto samozřejmě povinné. A já jsem se nad tímhle s tím výrokem tak zamýšlel a zamýšlel jsem se nad ním opravdu hodně dlouho a potom jsem si vlastně vzpomněl na tenhle ten zákon o manželství pro všechny a pak jsem si vzpomněl, nebo pak mi došla vlastně ta souvislost. Protože samozřejmě já neberu v potaz travesty, to jsou, že jo, ty to dělají většinou pro zábavu. Já ani ty transvestity a tak dále, ale nebezpečí, a to je právě to, čím chci navázat na ten maďarský zákon, vidím v tom, že v podstatě tady by u nás došlo k tomu, co my jsme měli možnost vidět už v některých zprávách na mainstreamu, kdy jsme četli titulky muž porodil dítě, jo, nebo a teď, nebo já jsem viděl i fotky, kde prostě malý miminko cucá z prsu, jo, a teď ten prs byl úplně chlupatej, protože to byl nějaký ten transgender, který se nechal předělat a jedl ty hormony mužský. A já upřímně říkám, že mě se z tohohle z toho taky obrací žaludek. Ta povinná sterilizace tomuto zabraňuje. Tomuto prostě zabraňuje. Pokud někdo se rozhodne, buď to se rozhodne, anebo z toho důvodu, že skutečně trpí dysforií a tedy dojde tam k té operativní přeměně, tak by měl přejmout tedy veškerý náležitosti toho druhého nebo toho
pohlaví, který si vybral. Všechny. Přesně tak. A měl by akceptovat i to, že muži prostě nemenstruují, děti nekojí a už vůbec je nerodí. Takže to jenom taková poznámka k tomu, protože ten zákon o manželství pro všechny je v tomto opravdu velice, velice nebezpečný. A v návaznosti tedy na ten maďarský zákon, tak tam je jasné, že tohleto prostě se prostě propagovat nemá a nebude. A je to tak, si myslím, naprosto v pořádku. Takže to jenom k tomu. No a co na to říkáš, Ivano, ty? No, tak jak se vyjádřil pan prezident Zeman, každý má právo se vyjádřit. Tak jak to cítí? On to prostě tak cítí, tak to řekl. Jsou lidi, kteří to prostě tolerují, jsou lidi, kterým je to jedno a jsou lidi prostě, kterým je to odporné. To je prostě společnost. Nejsme tady ani bílí, ani černí. Každý máme právo na svůj názor. Je to velice citlivé téma, protože tady to se zmáhá až v posledních letech. Mm-hmm. Máš pravdu v tom, že pokud se člověk rozhodne, tak by to měl přijmout se všema důsledkama. Muži opravdu nemůžou rodit děti, prostě jsou tady od pradávna, zase mají jinačí funkci, aby se doplňovali vzájemně s ženami. A je to velice, bych řekla, velice třeba těžké pro ně rozhodnutí, nedivím se, není cesty zpátky. A tady je to, no už to, v loni na jaře, tady byl ten, je to vlastně muž, který prodělal změnu na ženu, měl setkání s paní Ochovou a se spolkem Aliance pro rodinu. Já si teď nevzpomenu, jak on se jmenoval, ale na tomto základě vydala Aliance pro rodinu knížku s jeho svědectvím, kdy taky si myslel, že je ženou. Prodělal tu operační změnu, žil x let jako žena a potom se navrátil ke svému mužství. A takových lidí je ve společnosti opravdu velice moc, který po určité době zjistí, jak se mýlili. Tak je to... A dnešní doba vlastně, když řeknou dětskám, rozmyslí se, jaký chceš být pohlaví, tak prostě to děcko je dezorientované. Dezorientované. Agor puberta, kdy dítě se začíná tímto krokem stávat středem zájmu, jo, může to velice rozhodit prostě, jak se tomu říká, ty mladí lidi od těch 10 do 20 let. Mám kamarádku, gynekoložku, a když jsem s ním potkala, tak byla úplně zděšená, že prostě říká, představ si, já mám dvě holky 18 lety a oni si chcou nechat odřezat prsa. Teď za pár let je to prostě může mrzet, budou chtět rodinu, a to je tak nevratný zásah, a oni si myslí, že opravdu mají to správné rozhodnutí, a co potom? Potom zůstanou na léčbě psychiatru pod psychofarmakama. No. To je právě to, že v podstatě samozřejmě je úplně minimální, opravdu malinký procento lidí, kteří se s tou dysforií narodili. Ano. Jo, a u těch se musí rozhodnout. Chtě, nechtě. Tam to prostě jinak nejde. Ale my zažíváme dneska to, že se to stává módním výstřelkem. Že se to stává něčím extra, něčím navíc. A to strašně ty mladý lidi ovlivňuje. A přibývá těch mladých, kteří to prostě dělají jenom, nebo kteří se takto rozhodují jenom z toho důvodu, že v tom vidí
že budou jako něco víc. Jo? A to je to nebezpečí, to je právě ta propagace, nebo to jsou ty důsledky té propagace a to je právě to špatný. Takže tyhle ty experimenty by si opravdu měly odpustit a Evropská komise by vůbec neměla zasahovat do národních suverénních záležitostí, protože Orbán to řekl správně, toto spadá do národní legislativy a Evropská komise nemá vůbec právo tohleto nějakým způsobem kritizovat nebo už vůbec ne postihovat. Jo? Takže to jenom k tomu na vysvětlenou. Tak. A my tady máme ještě jeden dotaz, který ale se týká minulého, posledního vysílání, protože jsme ty dotazy nestihli, tak jestli dovolíš, Ivanko, já ho přečtu a pokud posluchač poslouchá, tak mu na něj odpovím. Dobrý den, pane Zdeňku. Co byste mohl říci o Sáře Wagenknecht z Die Linke? Kritizuje NATO a řekla, že Rusko není nebezpečí, naopak NATO ano. Děkuji za odpověď, rozehnal. Tak, Die Linke, levice, oni mají v tomhle tom podobný postoj jako naši čeští komunisti. Ty se zrovna dvakrát náklonností k NATO taky nehlásí a samozřejmě to koresponduje i s těmi názory Die Linke v Německu. Sára Wagenknecht teď zažívá docela perný chvilky tady v Německu, protože ona napsala knihu, kde vlastně rozdělila tu levici na tu levici takovou tu tradiční, jakou jsme ji znali, a teď na tu neomarxistickou, na tu radikální. No a samozřejmě, že se to setkalo s částečným nepochopením i v řadách její strany, takže ona už není, tuším, teďkon ani místopředsedkyní té strany, přišla o nějaký pozice a dokonce se snažili jí i kvůli té knížce vyloučit, takže Sára Wagenknecht, ona je sice z té levice, Die Linke levice, ale některé ty její názory skutečně jsou na místě a jsou velice, řekněme, kvalitní a k věci. Takže to je k Sáře Wagenknecht. Tak, a žádnou další zprávu tady nemáme, takže my bychom si ještě mohli, Ivanko, připomenout posluchačům naše telefonní číslo 605 760 791. Takže vážení posluchači, klidně pište, volejte. A tebe se ještě zeptám, teďkon, co se týče Istanbulské úmluvy, tak já jsem zaslechl zprávu, že ta nějak spadla pod stůl, minimálně do voleb. No, minimálně do voleb, když teď máš... Teď jsou vlastně poslanecké prázdniny, tak. A tam začnou začátkem září, první, druhý týden, no a do voleb to určitě, prostě nikdo na to sahat nebude. Mají volební kampaň a mají... A my nebudou máme... si... tady tím komplikovat Jasně. život. Tak, my máme první telefonní hovor. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Chytro, tady Michal Střebíček, slyšíme se? Slyším vás úplně perfektně, slyším vás skvěle, dobrý večer. Dobrý večer, moc vás zdravím, tak jsem rád, že se slyšíme, pane Chytro, já bych měl takovou slovo do branice. Proč tady tyhle kraviny vůbec hovatstva a zvěrstva na nás tady ty dobytci zkoušejí? Víte proč? Protože ví, že my jsme takový sráči, že se ani nebudeme bránit, když to řeknu úplně od huby.
proč to neskoučí na v arabském světě tady tyhle blbost? Protože tam ví, že by je vypráskali bičem. Z bičem dětí samozřejmě, že jo? Ano. A pokud oni, jako oni totiž to dělají proto, protože naše společnost prostě je neschopná jako z ní, necítí z ní nebezpečí nějaké akce, že by se bránili, že by děti bránili prostě, dejme tomu, ze zbraní v ruce, když to řeknu takhle. Prostě oni to necítí, tak to zkoušejí. Já si myslím, že je čas trošku změnit i jako takovou tu retoriku, nejenom být v defenzivně, ale být v ofenzivě. Prostě tady tohle, co to, jak už začají šáhat na naši děti, s takovýma zvěstma, prostě, tak se ozvat v tom smyslu, že prostě na naši dětka si šáhne necháme a budeme je bránit prostě. A toto musí dělat chlapy. Ne ženy, ale chlapy. A my chlapy se musíme tady v tomhle trošku zjednotit a být čím dál tím víc slyšení. A pokud budeme si, budeme čím dál tím víc tady toto téma zvedat prostě s nějakou určitou agresí, tak oni ustoupí, protože to jsou sráči ještě mnohem větší prostě, než jsme v současné době. Tak to, tolik bych k tomu asi měl. Ano, výborně. Já s váma v tomhle s tom naprosto souhlasím a určitě vám dávám absolutně za pravdu. Jinak ten tlak té společnosti nebo lidí, pokud je, tak my máme s Ivanou zkušenosti takový, že ten tlak opravdu dokáže spoustu věcí ovlivnit a i zvrátit, jo. Takže naprosto s váma souhlasím a je to opravdu jenom na lidech a stačí se jenom ozvat, jo. Takže určitě ano a doufejme, že takovýhle věci nebudou zkoušet u nás. Jinak co říkáte na to, že Babiš se odmítl podepsat vlastně k té kritice toho Maďarska? Mě to docela překvapilo, abych pravdu řekl. No, Babiš, já nevím, pane Kytrově, jestli jste četl už ten jeho slint, který včera vypustil a ještě ho nemá teda vytištěný, ale v Apple a v různých těch digitálních formátech už má na stažení. Víte o tom? Myslíte tu novou knížku? Já jsem na to narazil, no. Ano, ano. No, ale nečetl jsem to. Tak, no, já jsem to teda, něco jsem četl pozorně, má to skoro 500 stránek, takže já jsem to včera, tak když to řeknu, proletěl za 3 hodiny. Říkám, něčemu jsem věnoval větší pozornost, některým těm hovadinám jsem prostě, to jsem jenom vyloženě přelítl. Aha. Ale v podstatě můžu říct, že to je v podstatě něco jako takový Great Reset po česku, nebo respektive pan Babiš si přečetl Great Reset, ty vize tam idiotské Světového ekonomického fora a vyloženě svými slovy po česku tu agendu vlastně nám předkládá v podobě té jeho idiotské knihy prostě, jo, to je něco neuvěřitelné. No tak to já si takže to přečtu. Takže doporučuju přečtení. A potom si myslím, že to je odpověď na tu otázku, jako proč to Babiš asi nepodepsal, protože on je vyloženě panáček tady těchhle šašků západních, jo. Jasně. Takže tak asi. Jasně, tak jo, skvělý. Dobře, jsem se vás na to zeptal, protože já si tu knížku teda přečtu. Já vím, že on už o těch nových ekonomických modelech psal v té svojí knížce, kterou kdysi napsal, o čem zrovna s ním, když nespím, nebo tak nějak se to jmenuje. Takže tam vysloveně v oběhová ekonomika, ekonomika zúčastněných stran a tyhle ty věci. No, takže... Takže já si to rád přeču. Tady už teda říkal, že na školách by se nemělo učit vůbec jako to, co se učí, že je strašně moc a že by se měli učit děti jenom to, co chcou. A takové věci ohledně školství, to tam je hrůza. Jeho dcera byla v Americe, tak tam říká vlastně zážitek jeho dcery a na základě tohoto z toho bych chtěl kompletně překopat tady školství. Já jsem si říkal, ať se podívá, kde je teďka výkon, prostě hlavní intelektuální výkon, je to Asie, že jo, a jak se podívá, jaké tam jsou školy. Žádné takové, co chcárny, že jo. To je jedna věc. Druhá věc, co říkal, co tam píše ohledně toho bydlení, jo, že vlastně, že perfektní věc, jako tady za Komančů se stavěli rodinám 4+1. Havel říkal, jaké to nejsou králíkárny, jaké hrůzy vlastně, jaké hrůzy jsme tu žili. A Babiš tady předkládá novou vizi takových bytů 30 metrů, jako že to byla jedna místnost, jo, 30 metrů čtverečních a tam je všechno, jako, a teď s takovýma panelama se to
jednou přesunete panel, máte kuchyň, zasunete panel, máte ložníky a podobné nesmysly. A dále ještě předkládá vizi stavebnic, jako jo, že vy jako stavebnice. To znamená, prostě vyloženě, to už budou ty vyložené Havlovy králíkárny. Já myslím, že kdyby pan Havel, já na něho mám všelijaké názory, ale jako něco i v něm bylo dobrého. A kdyby žil a přečetl si tu vizi za Babiše, tak by se možná objevil těm komunistům a řekl by, a ne, tak tady toto jsou králíkárny, tady mistr Babiš. Ano, ano. Je to přesně tak. Už jsem se hrozně rozčilil, ale prostě říkám, musíme trošku, pokud budou oni v nás vidět nějakého pejska svázaného v pleci, tak se prostě na něho samozřejmě budou dovolovat, jak to, protože oni jsou jako malé děti a to malé dítě si prostě dovolí na toho pejska, co je v pleci a bude mu tam šťárat klackem prostě do lze. Ale pokud uvidí, že ten pejsek, že není vůbec svázaný a že prostě má zuby a že má sílu a že může prostě zautočit, zejít do protiútoku, tak si to každý rozmyslí, šťárat mu tam někde do oka nebo do ucha klackem. To si každý rozmyslí. My musíme být ten pes, co není svázaný, a ne, co je svázaný a brečí v koutě. Hej, tak jo, jasně, mějte tak se jo, pěkně, taky, fakt, mějte se a děkujeme za zavolání, naschle. Jo, děkuji, nashledanou. Tak a máme tady další telefonní hovor, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady paní Irena, nevím, jestli jste náhodou dostal ode mě něco. Je, paní Irenko, zdravím vás. Ne, ale už jste volala před chvilkou, ne? Ne, já myslím jako na e-mail. Aha, jo, je to možný, ale já jsem e-mail projížděl naposled, abych se vám přiznal převčírem. Včera jsem se k tomu nedostal. Jinak s tím pánem souhlasím a prosím všechny chlapy, aby opravdu bránili tenhle národ. A ty sluníčkáři, neziskovky, to jsou všecko děti z bohatlíku, ty jsou tam navedeni, co dělají to mecheche tam v Praze, to očkování, to je prostě podvod a klam. Aby nechali nachytat se ty staré lidi, aby se nechali zabít a dali si tu eutanázii. Tohle je podvod. Prostě dělá slib a chce dát tohle Němcům, tady tenhle stát, aby si to převzali a my budeme to není třeba smrt hned, někdy jo, ale třeba za rok, za dva, za tři a pak řekne, stářím, umřel. To jsou tak vyčurané lidi, že to je hrozné. Jinak no. Ten pán, co mluvil, by jsem strašně si přála, kdyby opravdu povstali lidé, nebo tohle je opravdu genocida a opravdu holokaust. To jsem jenom chtěla říct a máte tam ode mě, jestli budete mít čas, tak si to přečtěte. Určitě. Je to tam těma vědcama dobře napsáno a je to pravda. Určitě. A pak lidé, prosím vás, nevěřte. Ti sluníčkáři a ti ostatní, co tam stáli, to jsou navedení lidi v té Praze, aby vás navedli, jak jdou se lidi očkovat. Dostanou vitamin, dostanou placebo, dostanou B12. A ten pravý člověk, co tam přijde, třeba jako kdyby šla já, tak dostanu tu pravou injekci smrtící. A ti ostatní odejdou v klidu. A taky, co tam byla ta novinářka, tam ta zrádkyně taky, co tam byla, co mluvila, co jsem to viděla, jak to ukazovali, tak jsem všetkým kvůli tomu psala. Tak já se... Jestli vám to došlo, taky nevím. Já se mrknu do toho e-mailu a určitě v následujících dvou týdnech já budu mít místo zpravodajství právě vysílání, kde ty e-maily budu některý i rozebírat, takže... Znáte nějakého pana Duchoně? Ne, neznám. On vás tam má, já tady mám vás, panu Chytru, a Oldřich Duchoň. Mhm. Tak já jsem psala vám a jemu, protože já jsem byla tak zoufala, jak on to tam bral, ukazoval prostě to, oni byli z toho Raptoru. Jo. Tak jsem vám všetkým ze zoufalství úplně psala, volala jsem jí Pekové, protože toto je katastrofa, to je koncentrák, opravdu. Tak koncentrák a ta Lejnová tu neleze. Má přijít do Prahy, tak lidi, prosím vás, buďte se a běžte tam a vyžeňte tu babu. Jinak já končím, já fakt mám nervy na drans, fakt nezlobte se na mě. My se na vás, Jirenko, nezlobíme, ne, v pohodě. A pozdravuju paní, co tam mluvila, opravdu, podívejte se, teď vidíte, Ivanko, co se učí o ty děti, oni se nehrají, oni se hrajou ze spodkem, strčujou jim, prostě to řeknu spodek, aby lidi si prostě neměli nad čím přemýšlet. Tohle s náma takhle jednají, že nám se přijou přirození, tu máte hodinou nám kousek žvance, ještě tohle a takhle ničit lidi.
a sebe se obohacovat tak a myslíjou si, že budou věčně žít, kde pak? Kde taky pak? Skončou i ty jejich děcka. Sička dohořabe konec. Znáte pak toho Oldřicha Duchoň? Já, něco mi to říká, ale víte, Jirenko, já mám kolem sebe takový tisíce lidí, že mě se to podle mě nevybavuje hned. Mm-hmm. Jo, ale já se na to... A jinak vás pozdravuju a taky. Omlouvám se. Ne, nic se neděje. Nevomlouvejte já se. Já jsem z toho zoufala, protože fakticky měli to lidi a chlapi by měli povstat. Postaňte jak Jan Hus, Jan Žižka. Prosím, prosím. Zahraňte děti. Určitě. Naschle zatím. Naschle. Děkuji vám. Přeju krásný večer a zdravíčko. A paní pozdravuju tam. Taky. Mějte se hezky, Jirenko. Naschle. Tak, to byla paní Jirenka. A Ivanko, chceš se vyjádřit k těm dvou předchozím telefonátům, ať si taky dostaneš ke slovu? Já děkuji za pozdravení, i když paní neznám, tak ho taky zdravím. Mm-hmm. A ty jsi říkal, že Babiš se vlastně nepřidal k těm 16 státům, které vystoupili proti Orbánovi. Ano. Jo. Ono, víš, že já teda vůbec nejsem příznivec pana Babiše, ale je to možná tím, že stále jsme ve V4, nějakým způsobem to drží při sobě. Mm-hmm. A taky 5. září 2019 byl Babiš na demografickém summitu v Budapešti, mm-hmm. kde ho vlastně premiér Orbán pozval. Mm-hmm. Tak, premiér Orbán vlastně zhruba od roku 2018 až do roku 2020 tou svou prorodinnou politikou zvýšil porodnost v Maďarsku o 5,5%. Ano, teďkon o tom vyšel i článek, myslím, minulej nebo předminulej týden i v německém mainstreamu. Jo, no. Je to tak? Tak já to tady mám už dlouho uložený. Mm. Tak. A já jsem si tady rychle našla zrovna článek o tom projevu pana Babiše na tom summitu. A takhle, jako, co je psáno, to je dávno, máme se čeho chytnout. Mm-hmm. Tak říká, máme jedinečnou možnost ukázat, že střední Evropa je prostorem, kde se žije dobře. Ano. Je to bezpečný prostor, kde jsou ty nejlepší podmínky pro rodiny s dětmi. Mm-hmm. Opravdu máme tady ty nejlepší podmínky pro rodiny s dětmi? Tak. Dále, co mě zaujalo, děti a ještě jednou děti. To je to, co na této konferenci běží. Osobně si myslím, že dobrý stát se poznám podle toho, že jeho obyvatelé nemají obavu o svou budoucnost. Dobrý stát se pozná tak, že počet jeho obyvatel stoupá a přírůstek není nahrazen migrací ze zahraničí. Mm-hmm. Dobrý stát také dokáže nastavit prorodinnou politiku tak, aby byla účinná a zároveň odpovídala nárokům dnešních mladých lidí, kteří se narodili po roce 89. Tak. No. Takže to jsou, já říkám, co je psáno, to je dáno, můžeme se toho držet. Ptát se. Co dělá tento stát pro rodiny s dětmi. Před chviličkou jsem zahlídla, jak Aliance pro rodinu se podařilo takovej malilinkatej krůček, že teď byla novelizace zákona, já si to naťuknu, abych byla úplně přesná. Novelizace zákona taky o k rodině, o sociální ochrana. Mm. Tak si to Ivanko najdi, já tady zatím já přijmu to další. Já už tady mám. Počkej. Sněmovna schválila novelu zákona o sociální podpoře. Aha. Oni se podíleli na pozměňovacím zákoně s poslancem Juchelkou. A co to znamená pro naše občany? Třeba i taková maličkost, že příjmy starších sourozenců, kteří mají z brigád a školních praxí, se nebudou započítávat do celkového příjmu rodiny. Takže rodiny s více dětmi dosáhnou snáz na přídavky dětí. Někdy to fakticky dělalo korunu a už nedosáhli. Jasně. Jo? A tady opravdu podporovat děti, které si chtějí přivydělat, je to velká věc, když takhle pomáhají rodině. A takové rodiny by neměly být trestány za svou pracovitost. Máme tady SMSku.
Dobrý večer, máte informace, jestli Bergoglio podporuje tradiční rodinu nebo tyhle zvrácenosti? Děkuji, jako Pálková. Bohužel, tak podporuje tyto zvrácenosti. Tak ano. Je to, Bergoglio samozřejmě, on je, řekněme, když to vezmeme politicky, tak on je velice, velice levicově nastavený a on v podstatě podporuje tuhlectu progresy. I když se bavím s některýma, řekněme, katolíkama, tak oni říkají, ne, to není pravda a to, ale víme, jak to je. Tak, máte tady další telefonní hovor? Já už to hovor? Sleduju delší dobu, já bych řekla tak intenzivně 5 let a bohužel musím dát za pravdu, ano, že podporuje, jo? Nestranně, absolutně nestranně, jenom sleduju zprávy, ano, nic víc, nic méně a tak jeho vyjádření. Haló, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím Zdeňka. Zdravím, Bohdane, zdravím. A perfektní hosta dneska jste, paní Ivanku. A souhlasím jako s tou perfektní to hodnocení, co nařekla, že vlastně poslední vlády, posledních 15-20 let v České republice pro rodiny s dětma neudělali lauter nic, německy, z němčiny lauter, že úplně vůbec nic. A chtěl jsem se zeptat i Zdeňka, jestli Německo uvažuje, že odstoupí jako Velká Británie, Singapur a dokonce i ta Itálie od toho covidu, jako, že budou dát covid jako chřipku. To jsem chtěl zeptat. A paní Ivance, pěkný, jako, tež perfektní hodnocení, pěkné informace dneska, hlavně o tom Bergoglio je super. Takže tež hlavně štěstí, zdraví a budu poslouchat rádiu. Mějte se, dobrou noc. Tak jo, děkujeme taky. Dobrou. Tak, já děkuju za dotaz. Já nevím, teď se na sociálních sítích hodně objevila zpráva, nebo objevuje zpráva, že Německo snad má končit a podobně. Prosím vás, Německo je líderem všech těch pandemických nařízení lockdownu. Merklová jasně řekla, že Robert Koch Institut je spásou i pro mnoho dalších jiných států. Takže ne, rozhodně Němci nebudou se chovat ke koroně jako k tomu, jako k chřipce. Nebudou. Tak a máme tady další telefonní hovor. Dobrý večer, slyšíme se? Haló? Ano. Dobrý večer. Haló. Dobrý večer. Ne, já vás slyším. Marek, dobrý večer. Dobrý večer. Pane Chytro, jsem ve vysílání, takže ano. Pane Chytro, děkuji za tyhle ty pořady, které jsou velmi informativní, ale chtěl jsem se jenom zeptat, zdali znáte nějakou adresu německy mluvícího publika, kde by byla tento interaktivní, to myslím telefonem, dosažitelný způsob výměny názorů? No, víte, že se vám upřímně přiznám, že neznám. Pak, když by se o tom věděl, tak by mě to docela zajímalo se o tom zmínit. Na druhou, já znám akorát Klagenmauer, to jsou Švýcaři, ale to jsou zajímavé videa a jsou to poselství výklady, ale tento interaktivní způsob neznám. Takže pak, když toto existuje, respektive neexistuje, tak je to důkaz proto, že to publikum české, slovenské není tak hloupé jako ten zbytek Evropy. To, tak si to překládám já. V tomhle vám dám za pravdu. Tak jo, taky děkuju moc krát a díky za zavolání. Naschledanou. Tak a ještě vezmeme jeden telefonní hovor. Haló, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak já vás mám puštěný a slyším vás tam. Tak si musíte si stáhnout rádio, protože ono teda pár desítek sekund dozadu. Jo, tak mě to vyděsilo. Nic se neděje. Můžu? Můžete. Jo, dobrý den, Milena Petrásová. Já chci poděkovat, že tam pán zmínil to před asi 2 hovory předtím, že by se chlapi měli sebrat být ty bojovníci, kteří budou za ty rodiny.
A úžasná paní tam volala, jako já jsem si řekla, jako budeme s ní do té sněmovny a hotovo vymalovat, protože ta by řekla všechny hned. Paní ale Irenka. Proč co chci říct? Ano, paní Irenka, úžas, skvělá. Ní rozumím. Ano. A protože určitě poslouchá, tak si myslím, že by bylo vhodné, aby paní Ivana řekla, jak to bylo s tou Istanbulskou úmluvou. Jak přišla na ta Istanbulská úmluva vlastně ještě možná zastavit. Mm-hmm. A jak vlastně, sice jsme si mysleli v roce asi 2017-18, že se to přijme a ono to ještě přijmutý není. To je i pro ty ostatní posluchače, kteří si totiž myslej, že nemáme prostě tu moc něco změnit. Máme. Máme ještě velkou. Pořád skutečně máme. Ale je potřeba říkat lidem, třeba tohleto jako ten příklad, protože mně se to stalo, že se lidi doopravdy probrali okolo mě, když jsem jim ten příklad řekla a ukázala, že je to pravda. Ano, ano, tohle to funguje. Lidi tomu nevěřej, dokud jim neukážeme ten příklad něčeho, že to funguje. A její věta, kdy řekla paní Šrajdrová, že prostě jako ano, až do voleb je to pod stolem, to je úžasný, takže jako prostě fantastický. Nevíme sice, co na nás dalšího vymyslej, ale prostě aspoň takhle to je. Tak, jak to je s tím, že ať se děje, co se děje, aspoň tu nemáme to grevio. No. Lidi totiž vůbec nevědějí, co ta Istanbulka je. Pořád to nevědí. Ne, ne. Tak jenom jestli tak, jestli byste mohli tam nějak jenom bodama říct, jak se vlastně docílilo toho, že vlastně to tam ještě není. Určitě. Já dám prostor teď Ivaně a Ivana jinak to všechno řekne. Jinak vás pozdravím. Mějte se krásně. No, nazdar, Mileno. A díky za pořad. Tak jo, taky děkujeme. Naschledanou. Tak, povídej, Ivanko. Tak, Milena je úžasná duše, ano. Ta se probudila díky tomu, že jsem prej už strašně naštvala. Tak. A od té doby jsme u perfektní kamarádky. Takže jak k tomu vlastně došlo? O Istanbulské úmluvě jsem se dozvěděla v březnu 2016, kdy ještě nebyla podepsaná. Mm-hmm. A přemýšlela jsem samozřejmě, co dál. Odpich byl 2018, kdy jsme vlastně, ty si udělala internetovou petici, kterou jsme vyslali symbolicky na Velký pátek a potom byla i vlastně papírová petice a má představa bylo jít celospolečenským tlakem, aby se spojili všichni rodičové a každý, který to pochopil, co to je Istanbulská úmluva, že se nejedná o ochranu žen proti domácímu násilí a genderovému násilí, ale že je tam skryto úplně něco jinačího. Mm-hmm. A tím, že jsme předali petici, že bylo slyšení k té petici, protože my jsme odpůrci, jsou taky příznivci, kdy byla konfrontace tady těch dvou názorů, tak se to vlastně neustále odsouvalo, protože my jsme neustále intenzivně od roku 2018 dělali informační kampaň, a to formou letáků, kterých jsme už asi ven dali asi, já nevím, 180, 200 tisíc, jako těžko říct, protože z těch 180 tisíc jsme nechali vyrobit, ale potom i naše letáky jsou na webu a to si lidi tiskli na vlastní náklady a seznamovali s tím okolí. Potom jsme měli i články v novinách, měli jsme banéry, měli jsme výlepy v některých městech, máme velký billboard na hlavním tahu na Prahu vždycky půl roku. Mm-hmm. A to vlastně ve všeckým nám tady pomáhají naši příznivci zdarma ve svým volným čase. My vlastně tuto činnost spolkovou taky děláme zdarma ve svém volném čase. A neustále mám myšlenku celospolečenský tlak napříč politickými stranami a tlačit na všechny strany, vysvětlovat a informovat. Minulý rok, kdy začátkem července jsem přijela německá ministryně spravedlnosti, setkala se s naší ministryní Benešovou a na asi za těch 14 dní prostě neziskovky zatlačili a v pátek jsme se dozvěděli,
že v pondělí vláda bude projednávat ratifikaci, bude dávat návrh na ratifikaci. Ty jsi udělal tu výzvu a na úřad vlády vlastně do pondělka do těch 12 hodin přišlo asi těch 75 tisíc výzev. A v tu chvilku prostě Istanbulská úmluva byla smetena. Byla smetena. A potom byla tisková konference po tom jednání a tam ministryně Benešová řekla, že vlastně už dlouho se tady řídí podle Istanbulské úmluvy. To my víme, protože máme ty zkušenosti, kdy jsou zejména muži křivě obviněni a jsou odsouzeni do vězení. To už tady jde několik let. A řekla také, že prezident Zeman není tomu nakloněný tady té a že je potřeba vést diskuzi a informovat, co to vlastně je Istanbulská úmluva. Ale ona řekla, ovšem, že je potřeba... U nich to skončilo prostě tady tou tiskovou konferencí a my jsme pokračovali dále v informační kampani. Protože jak je, ano, na základě křivého svědectví je prostě odsouzen, ale jak říkala Milena, nemáme tady to grévio. Což i na webu justice bylo napsáno, že grévio je politický orgán. Ano, ano, tak, je to tak. Který má kolik? 13 členů. 13 členů. Není to genderově vyvážené, jsou tam dva muži, zbytek žen. Pravda, nemůžeme vědět, kolik z nich se cítí muži. A tito vlastně mají neomezenou imunitu na veškeré doklady i na svoje osobní zavazadla, ale nejen oni, ale i překladač a ten vlastně tlumočník a všetci členové delegace. Plus jejich věci. Ano, plus jejich věci. Ale tato imunita pokračuje, i když oni skončí s činností. A tady se ptám, proč? Proč to mají i všichni členové té delegace. A tam není psáno, jestli je jich 10, 20, 50 nebo plný letadlo, plný vagon, plný vlak. Tam není. Prostě to je, právníci se o té smlouvě vyjadřují, že velice vágní, zneužitelná. Dá se napasovat na cokoliv. A já když jsem to ze začátku četla, první stránka, říkám dobrý, no potom už je to podezřeli, jak jsem narazila grévy a říkám tak jako to ne. Neomezená imunita, aby ti lidé prostě byli nepostižitelní za svoje přešlapy. A jsme jenom lidi, jsme prostě omylní lidi, ano. Děláme chyby. Teď se každý den přesvědčujeme, že ten, který úřad chybuje, a tady ti lidi by nebyli postižitelní za svoje přešlapy. To je na tomto gro. Genderová ideologie a grévio. Tak je to přesně tak. My se bohužel blížíme už k samému závěru. Máme zhruba tak minutu do konce. Takže já už se omlouvám, ale už nebudu přijímat další žádný telefonní hovor. Já chci poděkovat tobě, Ivanko, že jsi přijala zase pozvání do studia a chci poděkovat dneska i našim posluchačům, protože těch telefonátů byla opravdu velká smršť. Ještě teďkon zvoní telefony, ale bohužel čas je neúprosný, takže vážení posluchači, byli jste dneska naprosto skvělí a Ivanko, doufám, že uděláme spolu v budoucnu nějaké další zajímavé vysílání. Určitě, začíná mě to bavit. I když teda občas nestíhám s dechem, když nasadím vysoký tempo. Tak, je to náročné. Já myslím, že to je úplně, že to je úplně skvělý, jak si nám to dneska tady osvětlila a vysvětlila, takže prima. Dobře. Pokud se to posluchačům líbí, jsou spokojení, tak... Tak já myslím, že podle toho, jaká byla smršť telefonátu, tak určitě se to posluchačům líbilo. Vážení a milí posluchači, já se s vámi pro dnešek loučím, my se spolu uslyšíme znovu ve středu při pravidelných zprávách
a potom v pátek při dalším vysílání studia Berlín Svobodného rádia. Já vám všem přeju pěkný a klidný večer a příjemný poslech při dalších vysílání